Zdravím dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry za Sunderland ve FIFA 21. Poslední dva zápasy před koncem sezóny. Uteklo to jako voda, dámy a pánové, máme tady finální souboje, které rozhodnou o tom, zdali naše sezóna skončí s úsměvem na tváři a vybojujeme evropské poháry, nebo zdali tam bude taková pachuť hořká toho zklamání, protože i přesto, že ta sezóna celkově by se dala hodnotit pozitivně, samozřejmě, když jste na dosah nějakému úspěchu a ten nakonec nevyjde, je to vždy prostě zklamání. Takže dáme do toho všechno, situace je taková, že to nebudeme mít snadné. Pojďme se mrknout na tabulku, já vás tady mezi tím všechny ještě jednou vítám. Díky moc předem za pozornost, za komentáře, za tipy, za lajky, pokud se vám video bude líbit, hoďte ho tam a budu vám moc vděčný, moc mi tím pomůžete. No a tady je pohled na tabulku. Situace je taková, že máme o zápas méně než West Ham nad námi. Takže pokud vyhrajeme v tom dohrávaném zápase, budeme ztrácet 3 body. Pokud by West Ham v posledním zápase zaváhal a my zvítězili a budeme mít trošku lepší skóre, budeme před nimi na 5. pozici, která by nám zaručovala s jistotou evropské poháry. Nicméně, vzhledem k tomu, že v Carabao Cupu vyhrál Liverpool a Manchester City je ve finále FA Cupu, tak máme šanci, že by ty pozice pro Evropskou ligu mohly spadnout níže. Díky tomu, že vyhrajou ty poháry top týmy, pokud by je vyhráli oba. A tím pádem by se naskytla šance i pro nás, a nebo případně Leicester či Arsenal, kdo by byl 7. a 6. Takže bude to ještě zajímavé, bude to ještě napínavé, nás čeká v podstatě přímý souboj. S oběma, nás čeká přímý souboj s oběma těmi týmy, jak s Leicesterem, tak s Arsenalem, kteří jsou pod námi, tak to je docela brutální los na závěr sezóny, dámy a pánové. No a ten West Ham, s kým že hraje ten poslední zápas, s Birminghamem doma. Tak vidíte, zbytek pozic v lize. Obrovské zklamání pro Wolves, obrovské zklamání pro Everton, pro Tottenham, kterým ta sezona také vůbec nevyšla. No a Birmingham je beznadějně poslední, tak co? Že byste se rozloučili vítězně z Premier League, než se stoupíte a porazili jste West Ham, budu vám vděčný. 2 výhry mají za celou sezonu, tak 3. To je přece jenom takové pěknější číslo. Já věřím, že to dají. No, uvidíme. Uvidíme, dámy a pánové. Nejprve nás ale čeká co? Nejprve nás čeká Leicester. Tady to máme. Ano, nejprve nás čeká Leicester, takže zhůru na to. Tady máme a Jakob Vikfuson. Vypadá docela solidně, i když mám strach z toho počátečního overallu, ten moc dobrý nebude. Není špatný vyloženě. 500 tisíc, to znamená, že bude mít, tak já nevím, 55, 56 asi. Tak jako za to 5 kilčo bychom ho mohli zkusit podepsat a uvidíme. Jako Bergman, víceméně stejná situace, ještě horší tedy. Arnar Fjeldstedt, bída. Thomas Olsen, bída. Armar Miller, bída. A Isir Inidotir. Nepletuli se, tak má ženské jméno, takže Česká republika ve FIFA v tom není sama, že tam ti hráči mají ženské jména. Protože Dotyr je jako dcera, myslím, a oni to takto mají po vikingsku, ještě po staru, ty jména na Islandu. Že Son jako chlap, jako syn u chlapských některých příjmení, a Dotyr jako dcera, to jsou většinou ženské příjmení. Takže jestli se nepletu, když tak mě opravte, tak tohle je prostě ženské příjmení, které má tedy Esir, ale nejsem si úplně jistý, mělo by to takhle být. Každopádně any dotier nebudeme přibírat a budeme doufat, že v České republice, teda jo, je to Česká republika, že tam to bude Tony Obec. Tony Obec a Tomas Petr. Aha, super. Paul Tuma. Jak to FIFA, jak to EA dělá, že ty jména pro ty juniory jsou každým rokem horší a horší. Spousta lidí si na to stěžovala, na tu generaci těch juniorů, ať už co se týče obličejů, nebo co se týče jmen.
tak se to několikrát údajně jako vylepšovalo a mně připadá, že u některých národností to jde z kopce, jenom k horšímu a k horšímu. Paul Tuma ale vypadá relativně nadějně až na ten počáteční overall, který je bídný, potenciál by mohl být solidní, ale my prostě potřebujeme už brát v tuhle chvíli jenom opravdu top mladíky. Maxim Slavík se mezi ně nezařadí a Tony Obec. Sorry. Ani kdybys byl Tony Město možná, tak už třeba by to bylo trošku lepší, ale takhle asi ne. I když 625 tisíc, on bude mít těch 62, asi 61, ale zase 17 let a nízký potenciál. Ne. Opravdu nepotěšili mě naši scouti tentokrát. Musama Rega na hrotu, Schlesser na levém křídle, Rafinha vpravo, Neves, Remzin, Didi, Bernard Stark, Luis Felipe, Babu, Schmeichel v bráně a u nás Armstrong, Hájek, Neto, Dembele, Batista, Mer, Hertz, Souček, Chavez, Tomčak, Ake. Takže jak vidíte, na obou stranách drobná únava, ale prostě tady je závěr sezony, jde už úplně do toho, jo, tady už prostě kluci musí hrát, i kdyby měli zlomené prsty na obou rukách. Prostě jdeme do toho, dámy a pánové, pojďme na to. Adam Armstrong, 4 góly v posledních 3 zápasech. Střeleckou formu má parádní, doufejme, že mu střelecký prach nezvlhne. Proti Leicesteru. Tentokrát jsme odcestovali tedy pryč. Čeká nás venkovní utkání. King Power Stadium. Leicester stále ještě bojuje o tu naději na evropské poháry. Lišky to určitě budou chtít zvládnout. Solidní sezóna pro ně určitě ano. Pro nás ovšem také. Tady ještě jednou pohled na Adama Armstronga. Velice silná záloha. Neves, Remzin, Didi. To bude samozřejmě trošku problém. Ale snad se s tím naši kluci porádí. Dámy a pánové, vše je připraveno. Poslední příprava před zápasem a Musama Rega zahájil utkání. Je to tady. Rafinha přebírá míč na křídle a vrací Remzimu. Ten je napadán Hercem, to je to, co ho zdobí a Herc nám skvěle vybojoval míč. Kluci si to můžou vzadu předat a můžeme se vrhnout do první akce. To bylo přímo pod nohy hráči soupeře. A Herc nakopl do Rafinhy, naštěstí do ruky. Takže můžeme pokračovat v akci. Úplně volný Dembele na křídle, který tam dostane míč, dobře si to zpracoval, bude tady mít Hájka, ukazuje si tam Armstrong, ale dobře tam nastavil nohu hráč soupeře. Rafinha okamžitě u sebe bude mít Chávese. Dobře tady Hertz znovu, ale nevyšlo to bohužel. Ramsey neprojde přes našeho obránce, který si vystoupil. Vypadá to, že to bude takové rychlé utkání akční ze strany na stranu zatím. Ruben Neves, dobře s Didim. Pozor, zpátky, nemáme tam záložníky. Marega, Remzi, parádní přihrávka a tady bude Rafinha, patička. Co teďka soupeř předvádí, dostanou se do obrovské šance, ještě si to skvěle stopl ten hráč. Henderson. Na něj je teďka spolech, musím ho chválit, já jsem ho kritizoval mnohokrát. A nutno říct, že tehda zaslouženě, ale teďka opravdu dobrý výkon. Nejenom dnes, ale v posledních zápasech obecně. Konečně se nám rozchytal a mohl by být oporou. A tady na Akeho nevyzral hráč soupeře a tady Neťák. Zkusil to na doběhu na Armstronga a ten se nestihne vyhnout tomu skluzu a byl zbořen. Vojící hráčů soupeře tady dobře přičetl tu hru. U Dembele tam dostal. Totální wrestlingový knockout, on dostal snad hlavou do hlavy a zkosili ho k zemi. Se tam v podstatě jakoby naběhl do toho. Faul to nebyl, ale bylo to hodně brutální. Alespoň to tak vypadalo. Teď ale pozor na tuhle situaci. Tomčak musí dávat pozor na své nohy, protože má někdy takové trošku nemotorné v tom vápně vlastním. A jak uniká po křídle. Je tam úplně volný hráč na středu, to je tuším Hertz, ale míč jde na Armstronga a nakonec to nebylo úplně špatné. Suk, Hertz, podrží ten míč. Neťák,
Zkusí si to připravit na pravačku, ale nevíde to a tady Schlesser. Souček ho nepustí a Dembele zkusil s Pulzem vybojovat, nepovede se Stark. Pozor, dobře. Nevyšlo to, jak jsem si představoval, ještě tady Armstrong bojuje a bude tady Hájek, který zkusí z voleje. Ještě Armstrong. Ještě se tam možná... Dostal se k tomu před Schmeichlem. Nakopl to do něj, ale bude to odkop právě od golmana. Pozor. Bernat to přežil nějakým způsobem, ten zákrok. Rukak. To by mělo být za žlutou kartu. Protože tady jako mával tou rukou nad hlavou. A snažil se to volejbalově zblokovat. Tady o nějakém nechtěném, špatném písknutí se nedá říct. Nedá se o tom mluvit. Tohle byla naprosto jednoznačná situace. My teď pronikáme kupředu. Dobře si tam kluci teďka kombinují, ale ta finální přihrávka Armstronga byla bídná. Ještě ale pozor na tu rozehrávku. Dembele musí zabojovat a nevyhraje. Pozor na tento protiútok. Špatný sklus, zdvojili jsme toho hráče, nevyšlo to. Neveš přenáší krásně na druhou stranu, tam je rozběhnutý Rafinha. Liverpool vyhrává nad Fulhamem. Což nás úplně nezajímá v tuhle chvíli. Mer, že je tady Armstrong. A jak tam bude zabíhat, ale Stark byl na svém místě. Oni riskujou s tím Schmeichlem, tak jak Slavia riskovala proti Arsenalu, kdy tam si přihrávali pořád s golmanem pomalu ve vlastní šestnáctce a tlak Arsenalu se stupňoval a hrozily chyby. Zatím to takhle na mě působí trošku nervózně u Leicesteru, ale teď jsme nedokázali potrestat, ale napadáme, tlačíme je dozadu. Luis Felipe a míč přes celé hřiště, tam ale nebyl žádný z útočníků. Viděli jste to, dámy a pánové, zranění Pedra Neta. Tam si myslím, herc zahrál rukou na hranici šestnáctky, ale bylo to takové zmatečné ta situace na té zemi, že to rozhodčí asi neviděl a ani možná nikdo z hráčů. A tady přijdeme o míč, Babu je velice aktivní, dobře pracuje zodpovědně a tady pozor, ještě posledních pár vteřin do konce poločasu. Tomčák musí teďka, ale nepovede se mu to. Ani Hercovi. Babu tady přebírá míč, rozhodčí to nechá ještě být. Pozor, tam byl ten hráč volný a tam bude Tomčák včas. A vyřešíme tu situaci dobře. No tak 0-0 po prvním poločase. Tohle asi bude trošku horší utkání než proti Fulhamu, ale přesto musíme zvítězit. No a uvidíme. Zatím to nebylo špatné, ale ani se nedá říct, že bychom podávali dobrý výkon. Arsenal prohrává doma s Aston Villou, což je dobrá zpráva, tak jen ať pokračují. Dobře, Karamoko! Perfektní práce! Stále ještě Dembele! Hájek a zblokovaná střela. Bohužel, škoda, dostávali jsme se do velké příležitosti, naopak z toho teďka bude protiútok na druhé straně, tak to většinou bývá, nedáš, dostaneš, tak doufejme, že to nebude platit, anebo by to mohlo platit teď. Naopak pro nás, tak se pokusíme o rychlý přechod, který končí, bohužel, po špatné přihrávce, tady míč za obranu. Pozor, Rafinha nebezpečný. Teďka Souček tam pracuje a prodral ten míč na herce. Pojďme to poslat dopředu. Armstrong musí rychle, no nepovedlo se to. Dembele tam zabíhá, ale teď už je pozdě. Dobře, Batista Mer a skosen. Bohužel. Je to snad tečová rozhodčí, nebo co se mi zdálo, to bylo podivné, jak ten míč letěl. A tady obrovská příležitost. Kastaně a to jde přímo k Hendersonovi, ten to stečoval Dembele, tuším. Takže jsme měli velké štěstí. Wow, tady opět perfektní práce, tuším Didiho. Bacha na tu situaci, která vypadá velice špatně, ale Henderson chytá.
No a nervy stoupají. Dembele tady bude mít součka, tady si zabíhá Hájek, ale nedokáže to zpracovat tak, aby se mohl prodrat do nějaké samostatné šance, ale alespoň po křídle proniká a ježišmarja! Sjel mi prst po analogu, bohužel mi to klouže. Potím se, jak jsem nervózní a zatracená práce. Tady ještě je obrovská šance, do které se žene hráč, ale tohle bylo příliš prudké. Nám nezbývá nic jiného, dámy a pánové, tak jako v minulém případě vysunout tu hru. Rychlý přechod do útoku, konstantní tlak prostě a doufat, že to vyjde. No a kromě taktických změn také budeme střídat a zdá se, že střídá i soupeř. Benkovič dolů. Felipe nahoru. My budeme střídat naše unavené borce. Mer, Neto, Dembele jdou dolů. Nahradí je Kovalenko, Abe a Guč. Půl hodinka hry do konce a musíme zvýšit náš tlak. Musíme zvýšit náš tlak. Tady Armstrong v pádu na Abeho. Babo je ale velice rychlý, to je jeden z nejrychlejších krajních obránců. A dokázal nám to tady Tomčak, ale tady dobře přečetl tu hru. Hájek, ukazuje si Armstrong a dostane tam míč od svého spoluhráče a tam bude volný Kovalenko, který je v obrovské šanci a je to gol. Je to tam. Tak jsme se vrhli na našeho soupeře a okamžitě jsme je dokázali překonat. Dobrá práce a naši čerství hráči se zapojili hnedka do akce po té, co přišli na trávník. Sektor hostů bouří. Hájek pěkně na Armstronga. Armstrong to tam nespracoval úplně ideálně. Já myslím, že to zmátlo ty obránce, že čekali, že ta přihrávka půjde rychle dozadu, nebo že to bude patička. A možná tím, jak se tam zamotal do toho, tak možná zmátl tím tu obranu. Každopádně Kovalenko. Pátý gol v sezóně a mohl by být nesmírně, nesmírně cenný. A podívejte se, jak burcuje. Jak sektor hostů, tak jeho spoluhráče. Dostáváme se do vedení. No a podobně jako proti Fulhamu, to prostě musím risknout a nebudu se nějak zatahovat. Pokusím se hrát aktivně. Didi. Kovalenko byl málem u míče. Ramsey. Rafinha pod tlakem. Abeho, ten dobře vybojoval. A tam naši kluci jdou kupředu. A jak to myslel dobře, pěkně oblouček, teďka to pošle na křídlo, ale dobře to přečetla obrana soupeře. Ale stejně tak to přečetl dobře náš obránce. A teď to jde ze strany na stranu, ten míč. Pěkně. Guč tam posílá nadýchaný oblouček, tam strkou! Je to tam. Adam Armstrong pokračuje v neskutečné formě. Linden Guč, náš veterán, který s námi zažil úplně vše. Krásný centr, nadýchaný přímo mezi dva obránce a Armstrong se tam dokázal prosadit. Yes! 2-0. Jako vždy, dvougolové vedení je vždy trošku na uklidnění nervů. Ten vysoký pressing a prostě ta vysunutá hra nám svědčí, my dokážeme být nebezpeční a asi to možná budu muset zakomponovat do naší hry trošku jako častěji a od začátku zápasu. Samozřejmě potom ti hráči jsou mnohem více unavení, mnohem více může docházet ke zraněním a máte potom trošku větší díry v obraně. Takže záleží samozřejmě na situaci, ale mohlo by se to vyplatit, mohlo by se to vyplatit. Didi. Ramsey, který tady v pádu poslal ten míč, Hájek tam do toho vletěl. Ale nebude úspěšný, ale presujeme, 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 tlačíme. Dobře, Souček, ještě nevést, teďka tam nemá kam přihrát, ale udělal to mazácky. Mazácky, pozor, Tomčak tam ztratil svého hráče. Zkusí teďka sundan Didiho a sundal ho teda pěkně. Výhoda pro soupeře. To bude možná ještě ale zpětná žlutá karta. Posledních 10 minut utkání, teďka Leicester se nemůže dostat k něčemu kloudnému, protože podívejte se na ten pressing, děláme jim problémy. Já nesnáším, když takhle na mě někdo presuje. To Akemu nevyšlo a tady Neves proniká, chtěl to vzít na sebe Ramsey. Oba střední záložníci, kteří tam se rozhodli, že to vezmou do svých rukou. Raději tak to vyhodit přes celé hřiště, neriskovat. Kastaně.
Bernard, 5 minut do konce, Didi. Veš, tancuje tady, má teďka trošku ofenzivnější pokyny, což u něj nebývá úplně obvykle a je tady nějaká situace, která se bude pískat, ta žlutá karta pro Tomčaka. To je ale podle mě asi zpětná za ten předchozí souboj s Didim, kterého tady skopl. A soupeř střídá. Roger se pokusí ještě něco vymyslet. Praet tam byl. Tomčak se žlutou musí dávat pozor. Aké to zkusí přenést na křídlo, ježiš, no zkusil. Ale příliš prudce. Tady ale bude Kovalenko, ale nevyšlo to. Pozor, pozor, pozor. Zbývá nám vydržet posledních pár minutek a vypadá to velice nadějně. Tomčak musí dávat velký pozor. Marega, ten se nedostal příliš do nějakého zakončení. Naši obranci si ho drželi zkrátka. A tohle už bychom měli zvládnout. Tady ještě dobře Souček s Chávesem zapracovali. Ještě bychom se mohli pokusit o jednu nějakou akci dotáhnout do úspěšného konce. Hájek tady. Někdy mě ta rychlost fascinuje, jak prostě opravdu ti obránci a defenzivní hráči jsou rychlejší než hráč, který má rychlost 99. Samozřejmě unaven, ale tak unavení musí být i hráči Leicesteru. Ale tak, co se dá dělat? Souček, ještě rohový kop, jedna příležitost, Mbabu a tohle se musí už pískat. Je tady konec! Je tady konec a výhra 2-0, 3 bodíky pro nás a naděje stále žije. Rozhodne se v posledním kole. Můžeme být spokojení, výkon to nebyl vůbec špatný. Celkově ta závěrečná třetina sezóny nám vychází velice dobře až na občasné zaváhání a neúplně podařené výkony. A Armstrong zase gól. 2-7 na střely, 63-37 držení míče, hodnocení hráčů zde. Dobrá práce. No dámy a pánové, tady to máme. Už se nám to pěkně sehrálo, secvaklo, sdělo vše dohromady, 37 odehraných utkání, každý na svém kontě. No a City, 4 body před Liverpoolem, poslední zápas před koncem, znamená jednu jedinou věc. Máme tady mistry, Manchester City získává další titul do své sbírky. Liverpool těsně za nimi s obrovským náskokem před třetím Manchesterem United. A který je také úplně osamocen, dlouho, dlouho nic před ním ani, před nimi ani pod nimi. A čtvrtá potom Chelsea, ta už také nemůže skončit na jiné než čtvrté pozici. West Ham ovšem skončit jinde než pátí mohou, protože mají tříbodový náskok, mají stejné skóre. Pokud prohrají, my vyhrajeme, páté místo je naše. Hrajeme s Arsenalem, který jak dopadl vlastně, nakonec remizovali s tou Aston Villou a jsou tedy na 9. místě. Mají lepší skóre než Leicester, takže i oni se můžou dostat ještě na 7. místo a i oni za určité konstelace mohou mít evropské poháry. Alespoň teda před kolo Evropské ligy. Aston Villa, Leicester. A my. To bude bitva samozřejmě. Uvidíme. Jdeme do posledního utkání. Čeká nás Arsenal, bude to tuhá bitva, ale doufejme, že si přineseme solidní formu. A otázka, risknout teďka od prvních minut to tak skoro by se dalo říct gegenpress, prostě ten vyloženě konstantní pressing a hru na úplné vyždímání svých sil na maximum a rychlý přechod do útočné fáze a tak dále. Mohli bychom na ně vletět hnedka od začátku a zkusit rychle dát gol, zaskočit je, anebo to riskneme a dostaneme gol, dostaneme se pod tlak a budeme v průšvihu, takže možná je lepší prostě zkusit hrát jako zodpovědně v klidu první poločas a podle situace, tak jak jsme to udělali už dvakrát, potom případně změnit tu taktiku. Takže uvidíme, dámy a pánové, tady ještě situace ve zbytku tabulky. Fulham 18. už tedy jistý 18. flag. Leeds Birmingham má jistý sestup a Fulham Leeds tam by měla být baráž ještě, nepletuli se s tými z Championship, nebo dva sestupují napřímo, mě se tohle vždycky plete, je bez hledu na to kolik roku
už Premier League sleduju, tak tyhle barážové a sestupové situace mezi ligami různými se mi vždycky pletou, motají dohromady, takže uvidíme. Nechám se překvapit, dámy a pánové, pojďme dál. Předzápasová tisková konference. Před posledním utkáním této sezóny. Naposledy, když jste hráli s Arsenalem, vaši kluci vyhráli, dnes proti ním stojíte znovu. Co očekáváte od tohoto zápasu? Další výhru doufejme. Pokud budeme hrát na své maximum, víme, že je dokážeme porazit. Budeme chtít získat všechny tři body samozřejmě. Naposledy váš tým dokázal si zajistit docela solidní výhru. Budou z toho mít nahnáno, když to je asi otázka na ně spíš, ne? Každopádně kluci jsou ve skvělé formě, to je třeba říct. Vidíme se pozitivní a věříme, že dokážeme vyhrát. No. Důvěra je důležitá. Sebevědomí v takovém případě. Tým v poslední době úplně létá, takřka dokážete udržet tuhle dobrou sérii. Očekává se to od nás. A vím, že toho jsou kluci schopní. Jsem nadšený s tím, jak v tuhle chvíli hrajeme a nevidím žádný důvod, proč bychom nemohli pokračovat v těch dobrých výkonech. Takže musíme ještě ten jeden poslední zápas odehrát, jak nejlépe umíme. Tady předzápasové soupisky, jak vidíte, ta únava už je poměrně znatelná. Armstrong, Hájek, Ake, Neto také. Ale musí nastoupit, kluci se sebe musí vymačkat maximum aspoň na těch 60-70 minut a pak se samozřejmě uvidí a můžou být nahrazeni někým. Ocampos, Zapata, Coil, Ocampos je jeden z nejlepších střelců v lize v této sezóně, takže musíme na něho dávat pozor. Guendouzi s Kudusem na středu, Saka, velký talent, určitě netřeba představovat. Tarkovský, Hughes, Torres, Emerson a v bráně Leno. Tak neporadila si s nimi Slavia, poradíme se s nimi my nyní. Červeno-bílé dresy máme také. Držte palce, jdeme na to. Lucas Ocampos, nejlepší střelec Premier League s 22 góly na svém kontě, což není tak daleko od Ládina, který má 18 nebo 19 gólů. Takže bylo to tam teďka docela vyrovnané, co se týče střelců. Stadion světla a výjimečně to skutečně sedí. Neprší nám, jako obvykle. Sezónu tady uzavřeme za slunečného počasí a doufejme, že to nebude jediný důvod k úsměvu, ale že ten hlavní důvod k úsměvu bude naše výhra v posledním zápase a prohra West Hamu proti poslednímu Birminghamu. Wow, ale to sluníčko tam valí extrémním způsobem. Tam bude zase ten nepříjemný přechod světla a stínu. Adam Armstrong. Který je teďka naším klíčovým střelcem v posledních zhruba 4 až 6 utkáních. Ládin tam občas také něco foukne, ale Armstrong je teď největší hrozbou. Tady Suk s kapitánskou páskou, kterou postupně přebral. Je to tady. Donnarumma. Tentokrát před Rubiasem Chávesem v základní sestavě. Kluci se teďka v poslední době střídali často. No a sestavy jsme viděli. Nutno je přeskočit tradičně. Copyright důvodu. A Ládin zahájí poslední utkání této sezony. Dámy a pánové, držte palce a jdeme na to. Začínáme poklidu zezadu. Tady je náš obr. Na středu Chamberlain pod tlakem, ale zvádl to, James přenáší dozadu. Máme lepší držení míče, dámy a pánové. Ukončeme zápas a poprvé v historii budeme mít lepší statistiku, co se týče držení míče, ale dobře. Tady jsme ztratili míč po chybné rozehrávce. Coyle na středu si tam zabíhal hráč, ještě že tam tu přihrávku nedostal a pozor na to, dobrá kombinační hra soupeře, Donnarumma pod tlakem, ale poradil si s tím, nebyl zbrklý. Tomčak s Akem také to musí vyřešit, tohle nebyla úplně dobrá přihrávka, ale nakonec to dobře dopadlo. Armstrong čeká na náběh svého spoluhráče, zabíhá si tam, dostane tam teďka oblouček, Ox,
ale nedokázal si to spracovat lépe, byl ale asi faulován. Byl faulován a to je penalta? Ne, tak to není penalta. To není penalta. Ale no, už si staví zeď. Tak, tady. Čára. Pamatujme, jak dopadl ten poslední přímák. Nevím, jak je na tom Mladin se zakončováním přímáku. Pojďme se podívat, jak jsou na tom ostatní. Je tu Rodriguez, pojďme ho vystřídat. Tentokrát to nesedlo, byl jsem asi trošku opatrný s tou sílou střely. Bohužel, nechtěl jsem to přetáhnout, přepísknout. Škoda, tak jsem se na to těšil, protože ty přímáky člověk proměňuje málo kdy v kariéře. Protože těm faulům vašeho soupeře dochází málo kdy. Ale nevadí, hodíme to za hlavu. Armstrong tady upaluje kupředu, má tam Nelsona, zkusím o to poslat tak, aby to nebyl offside, stále Nelson. Souček to tam posle na druhou stranu, tam bude Neto, ale přehlavičkován. Pozor na případný protiútok, Tomček tam vletěl do toho a ještě že tak udělal. Ale tady to bylo zbytečné. Zbytečné. Genduzi. Pět rozehrává, Coyle sežene kupředu. Čistý, pěkný zákrok do Narumy. Krásný skluz. Polajně na střed, tam je Suk. Tady bude mít Hájka. Co ten vymyslí? Nevymyslí vůbec nic, no. Nedaří se. Ocampos, pozor na něj. Zbořit, zničit. Mně se zdá, že to bylo čisté. Že to bylo o míč, ale budíš. Asi tam možná ruce někde šermovali. O, Kudus skosen. Coyle ovšem ne. Pozor nahoře. Tam bylo nějaká změna skóre, zdálo se mi to, nebo tam byl West Ham a bylo to 1-1. Nejsem si jistý. Teď jsme čekali na vhodnou příležitost pro přihrávku. Hájek se tady osamostatní, snaží se tam tancovat nějakým způsobem. Armstrong také, jenomže obrana Arsenalu velice dobrá. A bohužel pro nás pětičlena. Tady ale teč. Souček to tam zkusí poslat, ale nepovedlo se to. Ještě tady bude hlavičkový souboj. Odráží se to tam všelijak. A tady pozor. Míč na Lenále. Ten je velice dobrý na balónu. S tímhle nebude mít problém. Naopak šance na protiútok. 29 minut za námi, dámy a pánové. Zatím opět 0-0, jak jsme se zvykli. Málo kdy padají góly v úvodu. Alespoň v posledních zápasech. Souček. Také rychlý přechod, Hájek, teď tam měl prostor pro střelu, ale nesedlo mu to, zase na špatnou nohu střílel. Ještě tam byl odraz, ale nic z toho nebude, tady to chce, Ocampos velice dobře, ještě tam potom přepadl asi o 10 minut později přes našeho hráče, který tam ležel z toho předchozího skluzu. A ještě tam je výměna názoru, průčí. Saka to tam pošle po lajně. Ocampos zatím dobře hlídaný. No dobře. To jsem řekl předčasně. Ale dobrá práce. Souček na Hájka, ten musí udělat 2-3 rychlé kroky, nezvládne to. Nelson to stahuje na střed, proniká a na poprvé, na podruhé, přesto ten míč udržel. Akce už je ale hodně zbržděna. Tady Armstrong, Neto na křídle a nepodaří se mu dostat přes toho hráče jeden na jednoho a tak pomaličku se blíží konec prvního poločasu. Dalo se očekávat, že to bude možná trošku opatrnější, že to nebude žádná super divočina. Souček se tady vrátil včas a dobře. Ještě bychom se mohli dostat do nějaké akce. Času je dostatek, Armstrong si tam bude zabíhat, musí tam dostat dobrou přihrávku a dostávají také. Sekre si ten míč, pošle tam míč na Rodriguez, který pálí, ale blok. Prošla aspoň jedna střela na branku? Neprošla. Myslím si, že úplně všechny jsme měli zblokované. Teďka hlavně vydržet ten první poločas, nedostat gol. A budeme muset přiostřit, budeme to zase muset přikouřit, dámy a pánové, v druhém poločase. Protože to je asi jediný způsob, jak
na ně nějakým způsobem vyzrát. Minutka se bude nastavovat, ještě možná jedna šance. Ladin čeká na podporu, teďka už to rozhodčí nechá, takže pojďme být v klidu, nebuďme zbrklí zbytečně, ale tady Souček nestihne. A rozhodčí to přeruší, ať už by ten míč byl pro kohokoliv. Jdeme do šaten, už asi po 283. po sobě se jede do šaten za stavu 0-0 v prvním poločase. No a hledám West Ham a nemůžu... West Ham 1-1. Birmingham bojuje, jak jen může, tak jim držme palce. Zvedneme ten pressing, trošičku se vysuneme a budeme hrát trošku rychleji, ale nebudeme to úplně přehránět. Jinak to necháme asi tak prozatím. Gendouzi vyráží kupředu. Tady Zapata. Parádní klička. Poradil si s našimi hráči, stále pokračuje ve svém solu. Neohroženě dále. Tohle, jakmile vidíte, tak musíte ideálně faulovat, protože ten hráč je potom k nezastavení. Naštěstí to skončilo chybou soupeře a tak jsme u míče. Suk vrací Nelsonovi. Tady bude mít skulinku na Hájka, ten by si to měl podržet a vrát. Ježišmarja, Ládine. Tvoje výkony jdou s blížícím se koncem sezóny dolů. To je třeba určitě říct. A tady nějaká standardka, nevím, co se stalo. Asi ruka, podle mě. A nabízíme tady příležitost Arsenalu. Tohle není úplně na zakončení. A rychlé střídání už v 52. minutě. 37. Tohle musí mít Hendo. Nemá to Hendo, má to Tomčak, má to Henderson. Rychle ale. Tyhle, proč to neposlal po zemi na toho hráče? Proč to házel vzduchem, ne rukou po zemi? Bohužel Hájek. Chce ten mít Rodriguez. Hájek stále čeká. Chce to... Ty vole, proč nešlo... Je to ruční nastavení těch záběhů, to mi pije krev, prostě to funguje tak v jednom z pěti případů, když to 100% jsem to zmáčkl správně, tam není čím to zkazit, ale prostě někdy to vůbec nezafunguje, nějak to ta hra nezaregistruje nebo neví, kterého hráče myslíte. A tohle nás mohlo stát gol. Gendouzi. Čas nám letí, 60. minuta, stále 0-0. Chtěl jsem říct, že to byla prasárna od Saka, ale nakonec to šlo přesně na hráče Arsenalu. A tady pozor, co s tím Zapata vymyslí, on bude klíčkovat určitě. A pozor. Dobře Donnarumma. Risk, ale byl to zisk. No tak kluci, běžte tam někdo. Nepřeplachtilo to toho hráče a... Armstrong tam nebyl dostatečně včas stejně, i kdyby to toho hráče přeplachtilo. Tomčak. A bude tam včas Ox. A jak chce mít zpět, dostane ho zpět. Stále Ládin. Obtočil se kolem toho obránce, dostal se do šance, ale gol z toho nebude. Tak naše první šance v zápase snad. Ládin mohl být za hrdinu, ale bohužel v bráně stál Leno, který byl proti. Rojist. Takový je někdy fotbalový život. Dámy a pánové, poslední rozhodující zápas sezóny. Obrovská bitva mezi námi a Arsenalem. Celý zápas nerozhodný 0-0 a Adam Hughes v 68. minutě posílá míč do vlastní brány. Rohy neumíme, tak nám někdy musí soupeř pomoct, no. A dát si vlastňáka. Kapříci připluli. Hughes tedy splnil, co měl. Dělám si srandu samozřejmě. Kapříci nepřipluli. Hájek. Hnedka je to trošku veselější. Armstrong. Že teďka kluci kombinují, ale perfektně tam vystoupil ten obránce na Hájka a znepříjemnil mu tu situaci. Přicházíme o balon. Pozor, zpátky. I když teď ještě pustit se do Zapaty. Škoda, že to Rodriguez nedokázal přečíst tu přihrávku a neměl trošku rychlejší pohyb. Posledních 20 minut hry. Bohužel nevíme,
je na tom soupeř a tady pozor, tady se Neto může dostat do šance. Máme tam několik hráčů, teďka potřeba tu přihrávku vychytit v pravý moment. A jak ve vápně. A zbořen, padá k zemi, je to penalta. No a Arsenal už se trošku sype nervově. Je to James Tarkovský, který takto vystavil stopku Ládinovi. Prostě neprojdeš. Kámo, zastav se. Stojíš. A je to Suk, který si chce kopnout do míče u penalty. Tak kapitáne, ukaž, co v tobě je. Koupneme to tam. Yes! Od tyče do brány. Je to tam, 2-0 nad Arsenalem. Tomáš Souček. To asi zabolí možná. Tam bude možná nějaká památka na ten rohový praporek na čele. Tak tohle bylo... Těžko říct, jestli skvěle kopnuto nebo špatně kopnuto, protože... Jak dále to můžete od golmana kopnout, než k tyči, když jí to trefí, ale přece jenom to je trošku infarktové, tak to mířit. Vyšlo to, bylo to trošku prudší, než jsem asi doufal. Myslím si, že kdybych nechytil ten timed finishing, tak by to asi skončilo na tyči, ale odrazilo by se to směrem ven, tak toto znitřku trefilo to tyč a vedeme tady o 2 branky. Samozřejmě. Není to vše, protože my také potřebujeme součinnost West Hamu, respektive Birminghamu. Není to v naší moci, my prostě můžeme udělat maximum v našem zápase a to zatím kluci předvádějí. A ať už to dopadne jakkoliv, tak myslím, že na ně můžeme být hrdí. A na celou tuto sezonu tady Hájek po Zlatanovsku zpracovává, Armstrong si tam zabíhá, dostane tam míč. A jak to, že nebyl rychlejší než ten obránce. Teď si nejsem jistý úplně přesně rychlostí jeho, ale myslím si, že jí má výrazně nižší než Armstrong a oba byli bez míče, takže by prostě Armstrong měl být rychlejší, ale uvidíme. Pojďme střídat, taktické střídání. Rodriguez, Armstrong a Ox odmakali své a nahradí je Kovalenko, Chaplin a jeden McMillan, který nastoupí do posledního utkání sezóny. Trošku vystuží naši defenzívu. Ještě se ale můžeme pokusit, no, můžeme se pokusit dát gol, ale asi se nám to nepodaří, protože jsme o balon okamžitě přišli. A tady skvělá práce toho hráče Arsenalu, nestihl jsem se podívat, kdo to byl. Tomčak tady přichází o balon trestuhodným způsobem a tady nemá šanci to rychlostně stihnout, musím zkusit vyběhnout s Andersonem. Bohužel to hráč viděl včas, pochopil to a ještě tady máme pekelnou situaci, protože je to rázem jenom o jeden gol. Nevím, co tam Tomčák dělal na té půlce, prostě jak toho, jak takový míč mohl ztratit. Co to mělo znamenat, ale prostě bohužel. A tohle je účinnější proti živým lidem, když online jako moc nehraju, tak když si jsem hrával a prostě přece jenom, když člověk na to má zareagovat, na to, když najednou vidí, že se proti němu rozbíhá golman, tak spousta lidí prostě zazmatkuje, nebo si v rychlosti neuvědomí, jak se dělá ten lob a tak dále. A může to být účinnější, když to umělá inteligence prostě to tam většinou foukne. A riskl jsem to tady ještě Coyle v ostrý zákrok, to je dobrá zpráva pro nás, protože čas teď poběží. Bude to možná za žlutou, samozřejmě tady ještě budou nějaké diskuze, budeme trošku obkecávat tu situaci. Vášně nám tady planou. Arsenal ví, že už asi nemají dostatek času. Neťák. Má tu Hájka. Poslední minutka utkání. Souček. Ještě tam bude Nelson, který tam mohl pálit, ale přes tradiční blok střela jen tak neprojde. Pokud tam nemáte volno, je to tady. Konec zápasu. Vítězíme 2-1. Nakonec to bylo těžnější, než jsme si přáli, ale vítězství to přesto je. Zakončili jsme tu sezónu pozitivní notou, jestli dostaneme sladkou odměnu, to se dozvíme až trochu později. FA Cup by se měl hrát někdy po skončení základní části sezóny,
A tam se pravděpodobně rozhodne. Potřebujeme, aby City vyhrálo proti Fulhamu ve finále FA Cupu. No a Jusuf vlastní gol a Součkova penalta znamená vítězství 2-1. Uvidíme ještě, co Birmingham s West Hamem. Protože pokud by West Ham prohrál, tak nemusíme řešit žádný FA Cup a postoupili bychom jistě z 5. místa. 8-2 na střeli, 50-50 držení míče. Yes! Zázraky se dějí, dámy a pánové. Tak to musíme také zapsat do nějaké kroniky. Ale teď už se pojďme bez nějakých keců podívat ještě na hodnocení hráčů. Suk, osmička, nejlepší hodnocení z celého týmu, jinak spousta sedmiček a výše. Takže paráda. No a pojďme na to. Nemůžu to najít, nedá se to posunout dolů, protože načítá se interview a nedalo se hýbat dolů. Těmi zápasy, takže hra nás napíná dále. Možná, že nám to odhalí otázky v rozhovoru. To je podruhé, co jste porazili Arsenal. Dokázali jste, že máte na to porážet takové týmy. A naše útočná hra je vždycky nebezpečná. Téměř vždycky. Vypadáme nebezpečně, když jdeme dopředu. Tahle hra nebyla jiná. Jste spokojeni s vítězstvím, jak se cítíte? Cože? Jestli jsem to stihl přečíst správně, tak tam bylo psané, jak se cítíte, když jste tímto zápasem v podstatě odsoudili Arsenal k sestupu. Určitě jsme je neodsoudili k sestupu. Musíme být konzistentní, ani nevím. OK, dobře. Udělali jste dostatek, abyste vyhráli, ale dostali jste zpět do hry a trošku jste si nadělali možná do trenek v závěru zápasu. Je to vše o koncentraci, kluci udělali všechno, co mohli, s míčem i bez míče. Bohužel tam ta chybička byla u Tomčaka, ale nestává se to u něj často, takže co se dá dělat. Díky. Dámy a pánové, West Ham to zvládl. West Ham to zvládl, dokázali nakonec Birmingham porazit 3-1. A tak se tady díváme na finální tabulku Premier League v naší první sezóně po postupu a myslím si, že můžeme být spokojení. Krásné 6. místo, dlouho to s námi vypadalo docela špatně, ale postupně jsme se dokázali chytit, začali jsme se sehrávat, ten tým se stmelil, začali jsme hrát ve víceméně podobném složení, změnili jsme formaci, která nám pomohla k lepším výsledkům a lepším výkonům a jakmile se to sedlo, začalo to být opravdu dobré. Trošku jsme napodobili Wolves, kteří taky po postupu z Championship netka v té první sezóně po postupu se dostali takto vysoko a vybojovali si evropské poháry. Jestli jsme si je vybojovali my, to zatím nevíme, ale víme, že jsme skončili na pozici, která to může za určité konstelace zajišťovat. Mistrem tedy Manchester City, Liverpool na příčce druhé, třetí United, čtvrtá Chelsea, pátý West Ham. No a pro nás tedy 6. místo, 18 výher, 9 remis, 11 proher, 60 střelených, 45 obdržených branek. To není na Moldu úplně špatné, 45 obdržených branek. Většinou v tomhle bývám horší, když se podíváme na ostatní týmy kolem nás, tak jako... OK. A pod námi tedy Leicester 8, Aston Villa 9, Arsenal 10, Crystal Palace 11 až Tottenham. Dokázali se v závěru ještě vyhoupnout, protože to tam bylo dost vyrovnané mezi několika týmy. Potom Newcastle, 13. Vlci, 14. Burnley, Everton na 15. místě, 16. Southampton a potom už díra trošku West Brom, a Fulham 18, Leeds 19 a Birmingham City 20 a rozloučili se s Premier League porážkou. Pěkná zpráva, dámy a pánové, máme tady potvrzeno, že za naše umístění v lize obdržíme prize money 158 milionů euro do klubové kasičky, takže určitě krása. Máme tady už vítěze FA Cupu, dámy a pánové, City porazili Fulham 1-0 ve finále, což by pro nás měla být dobrá zpráva. Jestli skutečně tu Evropu budeme mít nebo ne, to se v podstatě dozvíme asi až v příští sezóně, protože tady se mi to nikde neukázalo, nezobrazilo, nepoznám to. Pokud by to bylo jak ve skutečnosti, tak bychom měli Evropskou ligu mít, ale jak to tady bude nebo nebude ve FIFA, to člověk nikdy neví. Stát se může cokoliv, takže uvidíme, ale to, že zvítězil City,
v FA Cupu je dobrá správa, takže mělo by být o jedno místo navíc v té tabulce pro evropské poháry, mělo by to klesnout níže trošku, tím pádem minimálně mistrovské pozice bychom to měli mít a myslím si, že by to mělo mít i Leicester pod námi na místě sedmém, taky Evropskou ligu, pokud by to bylo tak, jak si myslím, že to je, ale potvrdíme si to 100% asi až na startu nové sezóny. No a dámy a pánové, pro tuto sezónu je to vše. Já se s vámi loučím, strašně moc vám děkuji za pozornost, pište do komentů, co říkáte na tuto sezónu, kteří hráči se vám nejvíce líbili, kteří nejméně, pište cokoliv, co vás napadne, samozřejmě tipy na hráče, jak jste zvyklí, rád si vše přečtu, jsem zvědav na vaše názory. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam like, pokud se vám líbila tato sezóna, také samozřejmě. No a uvidíme, budeme pokračovat dál, teďka by nás mohla čekat zrušující napínavá sezóna. I možná s evropskými poháry, vypadá to myslím nadějně a měli bychom, myslím, tu Evropu mít. Takže těším se, já doufám, že vy také. Díky moc strašně za přízeň, za dlouhodobou přízeň, protože tohle je dlouhodobá série, každoročně natáčím FIFU v podstatě po celý rok. A že máte někteří skutečně tu výdrž sledovat ten let's play takto dlouho, Moc si toho vážím, moc to pro mě znamená a děkuji každému z vás, kdo aspoň občas na to video mrknete, sem tam hodíte nějaký ten koment, chillaj a tak dále. Díky všem odběratelům, díky strašně moc všem členům kanálu, loučím se s vámi, v největší pravděpodobnosti by neměl chybět tradiční speciální díl po sezóní, před sezóní a brzy začneme sezónu novou. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne, naviděnou, naslyšenou.